No a hlavní téma dnešního dne, tedy nástup nového premiéra do úřadu, tedy že designovaným premiérem se stal v 9 ráno Andrej Babiš. Se budeme věnovat samozřejmě i nadále ve speciálním vysílání 24. Přidáme další komentář, další reakci. Ve spojení už jsme totiž s Františkem Dobšíkem, předsedou Českomoravského odborového svazu pracovníků školství. Dobré odpoledne. Dobrý den. Tak z pohledu šéfa školských odborů, jaká je to pro vás zpráva, že je Andrej Babiš vlastně potřetí premiérem české vlády, byť zatím tedy bez jmenované vlády? Tak pro mě osobně je to dobrá zpráva. Věřím tomu, že i pro hodně našich kolegů, že s panem premiérem i s jeho pozicí bývalého ministra financí máme dobrou zkušenost, že vzdělávání opravdu považoval za prioritu a že ty finanční prostředky, kterých je vždycky samozřejmě málo, že nějakým způsobem se ty věci za jeho působení posouvaly k lepším zítřkům a v podstatě k zvyšování kvality vzdělávání. Vy jste zmínil financování, to je teď velké téma, financování regionálního školství. V listopadu jste upozorňovali, že chybí 3,7 miliardy. V posledních dnech se přesouvají vnitřní zdroje ministerstva školství. Je to řešení toho problému, nebo je to jen dočasná záplata, kterou vlastně ten nastupující kabinet podědí? My jsme na to upozorňovali víceméně od března, celé prázdniny na všech školských tripartitách a došlo na naše slova, že opravdu tady ministerstvo financí se školstvím nesehrálo úplně fair hru se školami a teď se to opravdu zaplátuje, já bych to nazval jedním slovem šlendrián. Do jaké míry tedy jsou nebo naopak nejsou obce a kraje připraveny na převzetí financování nepedagogických pracovníků ve školách? V podstatě se to teď řeší, protože se schvalují rozpočty jak v rámci obcí, tak v rámci krajů a slyšíme unisono to, co jsme také avizovali, že ten nedostatek financí tady bude, protože je to napočítáno na úplně jiné stavy nepedagogických pracovníků, než ve školách jsou, takže ty peníze tam objektivně chybí a můžeme jenom spoléhat na osvícenosti zřizovatelů, že ty školy nenechají v nouzi. No a co s tím nový premiér Andrej Babiš, potažmo jeho avizovaný ministr školství, staronový ministr školství Robert Plaga budou moci udělat? Jaké by měly být vlastně ty první kroky? Tak jestli narážíte na nepedagogy, tak ve vládním prohlášení je, že ten rok příští se nechá proběhnout nebo bude probíhat a nějakým způsobem se to bude vyhodnocovat a sledovat, jestli opravdu to byl krok správným směrem. Součástí toho převodu byl i převod ostatních neinvestičních výdajů, což jsou peníze hlavně tedy na vzdělávání a to si myslíme, a na tom je shoda i s ostatními aktéry ve vzdělávání, že by to měl zajišťovat stát a ne zřizovatelé, protože každá obec tomu bude přistupovat jinak, každý kraj a to vzdělávání by, co se týká třeba hlavně toho základního, by mělo být, nebo měl by být umožněn rovný přístup všem, a ne kde bude bohatší obec, budou se na tom mít školy lépe, tam, kde se nebude dostávat nebo nebudou osvícení zřizovatelé, tak ty školy budou v jakési nouzi. Takže vládní prohlášení k tomu zakládá určitou potenciální revizi, takže jsme připraveni o tom komunikovat a jednat a věřím tomu, že to bude předmětem těch jednání a že k nějaké změně může třeba po vyhodnocení, že to nebyl šťastný krok k té změně dojít. Takže ve chvíli, kdy říkáte, že jmenování Andreje Babiše je pro vás dobrá zpráva, tak i s návratem Roberta Plagy pojíte spíš očekávání než obavy. Chápu to správně? Je to tak. My s panem minulým, možná tedy budoucím, nebo určitě budoucím ministrem víceméně komunikujeme a určitě jsme připraveni ty věci projednávat a ten sociální dialog opravdu posunout o trochu výš, než to bylo za té vlády, která teď je v demisi. Je v čem navazovat právě na ministra v demisi Mikuláše Beka? Tak určitě ta novela školského zákona, které říkají tedy modernizační a velká, tak tam některé věci posouvá ku prospěchu vzdělávání. Vys třeba institucionalizace těch pozic psychologů, sociálních pedagogů, potažmo speciálních pedagogů. Bohužel na to nebyly ale dány dostatečné finanční prostředky. Takže tady pro hledání toho, aby se ty věci naplnily a nějakým způsobem pokračovaly kontinuálně, to, co bylo připraveno za pana posledního ministra školství, pana Beka, aby bylo na co navazovat, ale je to opravdu
v kontextu toho dostatečného financování. My jsme se toho už možná trochu dotkli, ale výzkumy potvrzují, že rozdíly mezi jednotlivými školami rostou. Je to v uvozovkách jen o penězích, jak jste říkal, bohatší obec a tak dále, nebo především o tom, jak se ty prostředky rozdělují? Ono všechno souvisí se vším a rozhodně, když odstupovala nebo končila vláda pana Babiše a pan Plaga má nádhernou prezentaci, kde ukazuje, že ten plat pedagoga nebo učitele se opravdu přiblížil těm 130%, což bylo asi 27,6%. A tady v těch letech došlo k tomu, že byl větší zájem studovat pedagogické a další fakulty, které připravují budoucí učitele, že se i vraceli kolegové do toho systému a de facto tam, kde je nedostatek těch učitelů, tak se to nějakým způsobem trochu řešilo. Bohužel za této vlády to spadlo na zhruba ten průměr na 109, 106%, takže ta motivace, ta atraktivnění v podstatě vymizelo a teď očekáváme, že k tomu zatraktivnění, aby opravdu byl zájem o to učitelské povolání, potažmo o ty pedagogické profese, aby se zase zvýšil a v podstatě ty rozdíly, které existují, se nějakým způsobem i pomocí toho lepšího financování řešit. No a poslední věc v souvislosti s financováním platí, že jste stále ve stávkové pohotovosti jako odbory, tak co to přesně znamená? Vidíte nějaký horizont nebo scénář, kdyby mohla být naplněna nebo naopak odvolána? Určitě jsme připraveni to odvolat. On je ještě problém s dofinancováním takzvaně nových výkonů, že tam, kde se otevřely další třídy, ať už to byly na prvním stupni nebo na středních školách, tak některé kraje ty finance, vzhledem k tomu, že třeba vyčerpali tu svou krajskou rezervu, tak ty finance se na tyto nové takzvané výkony nedostávají a de facto si to ti učitelé nebo vůbec zaměstnanci platí ten nárůst těch výkonů od září letošního roku jakoby z toho balíku, co na té škole mají. Takže tam možná dojde k tomu, že nedostanou třeba odměny, což si myslím, že je opravdu ten šlendrián. A my jsme na to upozorňovali, ale v ten moment, jak budeme vědět, že většina škol ty peníze má na účtech, tak jsme připraveni tu stávku pohotovost odvolat, protože nepředpokládám, že ty školy by stávkovaly, i když by nedostali peníze, to hrozilo, že vůbec nebudou peníze, ale to už je odstíněno, takže teď už v podstatě se jenom dořešují ty nové výkony nebo finance na ty nové učitele a i na ten personál, který s těmi zvýšenými počty tříd bylo potřeba řešit. Říká předseda Českomoravského odborového svazu pracovníků školství František Dobšík. I vám moc děkuji za váš čas pro vysílání 24. Hezký den. Já také děkuji za zájem a hezký den vašim posluchačům.